Připravujeme v Ekocentru Podorlicko výstavu Svět netopírů. Letošní rok je vyhlášen rokem netopírů. Je to akce, kterou připravil celostátní Český svaz ochránců přírody. A my jsme využili taky zkušeností Jakuba Vrány z Městského muzea ve Svitavách. A jádro celé té expozice tvoří vlastně jeho výstava a výstavy, které jsou převzaté z Ústředí Českého svazu ochránců přírody. Na výstavě je možné vidět nejenom panely, ale také je tady ucelená sbírka vycpanin netopíru, velice vzácná v takovéhle podobě. A je tady tedy informace jak pro odborníky, tak pro širokou veřejnost. A pro děti je tady připravena řada soutěží. A máme tady i zapůjčené z gymnázia mikroskopy a stereolupy, takže je možné tady i zkoumat těla netopírů. Takže je taková velmi rozmanitá záležitost. Tak výstava toho typu je tady u nás poprvé. Vernisáž bude v pátek od 18 hodin a po ní bude následovat netopíří noc, tedy procházka se sledováním, hledáním netopírů pomocí speciálních detektorů a v dalších dnech potom až do 19. zde bude probíhat taky pro školy výukový program a pro veřejnost další zajímavosti. Thank you.